Takže čau lidi, já jsem Radim a dneska to bude Real or Photoshop, neboli pravda nebo lež. A tady jak vidíte, tady máme obrázka, máme dát buď Real nebo Photoshop. Já si myslím, že to je Real, zkusíme Real. Špatně Photoshop, ok, to jsem dělal omylem. Tohle je asi Photoshop, si myslím, jo, super. Tak tady si myslím Photoshop a zkusíme Real, no. Zkusíme Real, jo, to je Real, stay. Ok, tak tady Photoshop? Já úplně nevím, ale myslím si, že asi to bude Photoshop. No, zkusíme schválně tady. A to je fakt pravda. Toho. No tak to je Photoshop. To je na 100% pravda. Je tam 25, teď máme 7 z 25. Tak. To myslím, že normálně to vylezeš na, tady máš ty hvězdy, vylezeš nahoru a pustíš si prostě baterku, to je Real. No proto. Už jsem se lekl, že to není Real. Tohle může být Real. Ne, Photoshop, ok, tak to je Photoshop. To je fake a zkusíme Real, tak zase. To je fakt jako Real, jo. To je Real, tam někde drží a ta veverka dělá jenom, takže Real, no jistě. Ok, zatím to je dobrý. Photoshop, vestí Photoshop. To fakt nemůže být Real. Photoshop. Yes man. Real. Co to dělalo jako Photoshop? Nevidím co. No. Tady jako není vidět, kromě toho že by žalba chytila tohle. Zkusíme to Real a je to Photoshop. Já si to myslel. No, nemyslel. Real. Yes. Ok, ty letací auto a já myslím, že to bude Real. No, Photoshop, ok. Tak, tady máme, že by ryba jedla v její mládě. Photoshop, blbost. No, thank you. Dám si to ještě potom jednou a končím. Tak tohle je Real. No, dobré. Ok. Tak, máme tu další, takže tohle je, jo, to jsou akorát jedna schovaná takhle, takže jo, no proto. Někdy to plete. Kaš. Akorát otočený foťák, takže to je Real. Ne Photoshop, ok. Real. Photoshop. Což to normálně jde? Photoshop. Tak teď to je Real, tak já jsem snad z toho byl tady. No, tohle asi je, no. A nevím tady jako cestu. No tady. Zkusíme Photoshop a myslím, že to bude. Já jsem chytrý. Real. Ok, budeme mít asi dost chyb, co lidi? To je blbost. Ok, tak tady toho máme docela dost špatně. Tak si to, no, jestli to dáme znova, no, je to úplně to stejný. No, to je jedno, tak dneska pro dnešek to bude asi všechno a uvidíme se u dalšího videa, zatím čus, bus.